Zdravím všechny a vítejte u dalšího sobotního videa, kdy nebude chybět další várka děsivých videí. Pokud jste tady nový a nemáte ještě odběr, tak to určitě napravte, ať vám neunikne žádné nové video. Začínáme! Matka od autora hlídala jeho malého synovce, který byl u nich na návštěvu na pár dní. Jednou v noci všichni šli do restaurace a zůstali doma jen synovec a matka. V jednu chvíli uslyšela, jak se směje a běhá po místnostech. Jakmile se ho zeptala, čemu se tak směje, tak jí řekne, že potkal kluka, který si s ním hraje. Matka autora to nebrala nějak seriózně, protože si myslela, že si dělá jen srandu. Druhý den ráno vše matka řekne autorovi. Díky tomu, že mají podobně kamery, tak se chtěl podívat, co tam vůbec dělal. V jednu chvíli ale uviděl něco, z čeho mu naskočila husí kůže. V jeden okamžik jsme mohli vidět, jak synovec stojí u dveří a najednou se v druhé místnosti ukáže tento stín, který i hned zase zmizí. Dokonce to vypadá, jako kdyby běžel z jedné strany na druhou. Je i možné, že by se pohnuli sami od sebe dveře, protože ve chvíli, kdy se začaly zavírat, tak dítě už běželo pryč. Myslíte si, že synovec dokáže vidět něco, co my nevidíme? Autorka tohoto videa dostala uprostřed noci upozornění, že se něco pohybuje po jejím pozemku. Díky ale tomu, že jsou na kraji města a nejsou okolo žádné domy, tak jí přišlo dost divné, že kamera něco vidí. I hned se tedy společně se svojí manželkou podívala na mobil, kde viděla to, co kamera. V jeden okamžik ale uviděla něco, co byste nikdo zažít nechtěl. So we're sitting here chilling. We hear this really weird noise. And sounds like an animal in distress. I'm gonna let it catch up. And then we saw something really weird over there. We're not sure what it was. And we don't know, guys. Wow. What is that? My camera got blurry. What the hell? And then it shows up on the side like you showed me before. Mm-hmm. Which is over there. Když pomineme divné zvuky, které jsme mohli slyšet, tak ke konci videa můžeme vidět něco, co se podobá postavě, která chodí po jejich pozemku. Druhou noc se stalo něco podobného. Autorka tentokrát slyšela jen divné zvuky, které přicházely z blízkosti jeho domu. V té době byla ale jak její manželka, tak i dcera mimo domov. Rozhodla se tedy, že se půjde podívat ven a zjistit, co to je.
To, co byste určitě nechtěli vidět u sebe doma, je tato temná postava, která se dívá přímo na autorku z jejího domu. Ta neváhala a běžela se tam i hned podívat. Nic ale nakonec nenajde. Co si myslíte o tomto videu? Tohle video neměl být původně nějak strašidelné. Ve videu uvidíme autora, jak se natáčí společně s novým reprákem, se kterým se chtěl předvést na svém TikTok účtu. Po nějaké době, co bylo video na internetu, si začalo více a více lidí všímat, že tam není něco v pořádku. Schválně, jestli si to všimnete, sledujte pozorně. Kdo se díval pořádně, tak si v jednu chvíli mohl všimnout této ruky, která se dotkla jeho ramene. Autor později k videu dodal, že vůbec nevěděl, že se ho nějaká ruka dotkla a už vůbec nevěděl, že by tam s ním někdo byl. Mohlo by se jednat o něco nadpřirozeného, anebo si jen autor jednoduše vymýšlel. Dejte vědět v komentářích. Po delší době se podíváme na další sérii videí od autora, který žije v domě, ve kterém se nachází velmi aktivní poltergeist. Díky tomu, že s tímto žije už nějaký ten pátek, tak si z nadpřirozených jevů už nic nedělá. Rozhodl se, že vše začne dokumentovat a následně dávat na svůj YouTube kanál jménem Really Haunted. Podíváme se na tři videa, dvě z obýváku, kde autor dokázal natočit pár opravdu zajímavých okamžiků, a jako poslední se podíváme do kuchyně, jak se pohybují věci. Rozhodně to nejzajímavější bylo ve chvíli, kdy se na konci místnosti začala tvořit tato mlha, se kterou se následně znesl plyšový medvídek. Pokud si myslíte, že se jedná o nahrané video, tak jak byste to dokázali natočit? To, co nyní vidíte, je dle autora 100% reálné zachycení něčeho nadpřirozeného. Autor k tomu přidal i krátký příběh, který nás má přesvědčit o tom, že se nejedná o fake. Již delší dobu pracuji v doku, kde pracuji na starých lodích. Minulý měsíc jsme šli do suchého doku, abychom provedli rekonstrukci a opravy. Suchý dok znamená, že se loď přiveze do plavební komory, zavřou se vrata a odčerpá se veškerá voda, takže loď zůstane na suchu na špalcích, což umožní opravy a kontroly na spodní straně trupu. Vedle nás
stála stará vojenská loď, kterou rozebírali na šrot. Přijela asi 2 týdny před námi. Jakmile byla loď na špalcích a suchá, nechala posádka loď svému osudu. Smutný pohled, ale tak už to chodí. Jakmile byly všechny důležité věci odstraněny, mohli přístavní dělníci pokračovat dál. Šéf doků John šel na palubu jako první s fotoaparátem, aby si vyfotil pracovní prostory. Celkem jich udělal několik set. Tohle byla právě jedna z nich. Později poslal všechny fotky svému šéfovi, který když uviděl tuto, tak hned Johnovi zavolal a zeptal se ho, kdo je ten chlap se sekerou na kraji zdi. John neměl tušení, nikdy nikoho neviděl. Místo, kde byla tato fotografie pořízena, se nacházelo v dlouhé uličce hluboko uvnitř lodi. Obcházel to tam s baterkou a fotoaparátem. Když šel fotit, zasl baterku, aby byl v naprosté tmě, pořídil snímek a baterku opět zapnul a šel dál. Vzhledem k tomu, že se jednalo o vojenské plavidlo, tak byla přivolána policie. Proběhlo pátrání, ale nikdo nebyl nalezen. Na loď a z lodí vedla jen jediná cesta, a to po lavce kryté kamerovým systémem. Poté, co tohle John vyfotil, tak na loď už nikdo nešel. Jako další se podíváme na krátké video, které natočil autor v okamžik, kdy odcházel z obchodu. Byla už tma a najednou si všiml, že na nebi něco je. Ines si vzal mobil do ruky a začal natáčet. Sledujte. Parking lot. This is a fake video. You can see my kids. It's the strangest thing I've ever seen. There's no reflection, there's no anything. It's just coming down. That's the weirdest thing I've ever seen. It's not moving, it's just sitting perfectly still, right above the clouds. Say hi, Leah, so people know it's real. Hi. Hi. It's not a reflection from a light or anything. That is so weird. Co si myslíte, že to je? Myslíte si, že by se mohlo jednat o nějaké UFO, a nebo by se to dalo nějak jednoduše vysvětlit? Napište, co si myslíte. Skupinka kamarádů, která pochází ze Singapuru, se rozhodla jít podívat do jednoho opuštěného domu, ve kterém má přistrašit. Brali to spíš na lehkou váhu a dělali si z toho srandu. V jednu chvíli ale uviděli něco, co je dost vyděsilo. Kamarád, čapány. Tak jo. Čapány on. Tak. Ty čuji tam plen krajní. มี okay. ដាក់កាត់មិញអូខេណាមិញឃើញដាក់កាត់ខាងក្រោយមិញឡៃណាឡៃណាពីពីយើងហ្មងអូនដល់មកកាន់កាមេរ៉ាមកចូលបងតោះគូប៉ុន្តែអត់មានច្រឡំហ៎សនេះទេហ៎សនេះចេះដើរបងអញ្ចឹងគេស្អីគេនោះឯណាហ្នឹងណាណាណាណាណាអូអត់ទៅកណាប់ទៅកណាប់ទៅអឺប្រិមិតមិញយើងអត់ធូប ลือโซสเล็งเตียงมือบ่ายมเออบ่มีนี่จวนอันนั้นเชื่อตุ้ยบ่งจวนนี่ที่กระดาษที่กระดาษนี่นี่ตั้งขนมปะนั่นไงบ่งจวนนี่จวนเชื่อนี่มาเยอะไปไม่ไปเอ๊ะ V okamžik, kdy dva z nich lezli po střeše, uviděl tento obličej, který se ukázal v tomto okně. Co byste dělali vy, kdybyste tohle viděli na vlastní oči? Po 3 týdnech vydal tým další video, kde se vydává do domu, ve kterém byl posledně. Tam zažil pár opravdu děsivých zážitků, které ho donutili udělat rituál, který by měl démonické entity zahnat pryč. To ale pravděpodobně nešlo podle plánu.
jsem za čert? Не знаю, друзья, что сейчас были за ударом. Возможно, что-то приснилось страшное. И когда проснулся только что, сразу показались те же самые удары. Возможно, еще был во сне. Там есть кто-нибудь? Черт, у меня мурашки просто сейчас. Твою мать. Не моргают глаза. Как сказать, запаян. Это, похоже, ритуальная кукла, и вокруг какие-то знаки. Не показалось ли она сдвинулась? Чёрт, твою мать! Если ты тут, дай мне знак. Так, друзья, сейчас слушайте внимательно. Co si celkově myslíte o videích od Tima? Líbí se vám?